Dobrý den, vítám vás u dnešní videoanalýzy pro V4T. Dnes máme pondělí 8. května a my se podíváme na to, co by se mohlo odehrát na Forexu z pohledu supportu rezistů na denních grafech. Dříve než tak učiníme, tak je potřeba tady dole si přečíst to upozornění, že investování na trzích není vhodné pro každého, a pak ještě větičku, že analýzy a informace zde uvedené reprezentují pouze názor daného jednotlivce, tudíž můj, a v žádném případě nereprezentují návrh k obchodu nebo k investici. Tak, teď se teda podíváme na ty grafy. Takže tady máme euro s dolarem. Dneska já dělám tu analýzu v neděli dopoledne, protože večer bude hokej a volby ve Francii jsou teprve na začátku, takže žádné výsledky ještě nejsou. Takže dneska se zaměřím čistě jenom na tu technickou analýzu bez toho započítání těch fundamentů. Já vůbec ty fundamenty moc nemám rád, akor takovýhle. Pak vám to vysvětlím, ještě na DAXu vám to ukážu, a takže tady by to bylo čistě jenom podle toho, co vidím. Jo? Takže tady vidíme, že máme trendovku krásnou, trh se k ní dostal, zastavil se u ní, prostě ideální vstup do shortu. Tady prostě podle technické analýzy nejde dělat nic jiného, než tady koupit short. Jako. Jo, takže prostě já jsem všechny příkazy čekající zrušil, v pozicích, který jsem byl, tak ty jsem ukončil, nic tady nemám. Minulý týden jsem téměř nic neobchodoval, měl jsem tam 3 pozice, které skončily 2 v mírném zisku, nebo 1 v mírném zisku, jednou na BE, jednou v mírné ztrátě, takže prostě musím počkat, až tohleto odezní a trh se zase vrátí do normálu, jakoby do normálního fungování. Takže co k tomu říct, tak tady prostě short, no, nic víc tady k tomu nemůžu říct. Na Eurolibře, Eurolibra zase tady 0,83,415 long. Nic víc se k tomu nedá říct. Pokud trh se utrhne, půjde nahoru, tak je potřeba pohlídat si ty úrovně, které tady jsou nakreslené. Pokud by ten pohyb byl nějak výrazný, tak až tady nahoře na té hodnotě 0,88321 určitě teda se limit. Australský dolar, japonský jen, tak tady vidíme, že se nám zavírá ten gap. Zase, pokud se dostaneme na hodnotu 81,881, u kterých jsme už byli několikrát, měl jsem tam i nakoupený long, tak tam určitě vstoupím do longu. Teď už tady já jsem tady dával ten stop loss vlastně poprvé pod tyhle ty minima. Teď by možná stačil dát stop loss sem pod minimum, protože už tady máme vytvořenou jakousi malou zónu, takže by to tady možná stačilo. Euro, kanadský dolar, tady jsme prorazili úroveň 1,49,450. Pokud se trh vrátí na pullback, tak zkusit buy limit. Stop loss tady v tom případě toho buy limitu, nevím, 80 pipů by možná mohlo stačit. Take profit tady 350. Libra s dolarem, tak tady pokračujeme nahoru. Po breaku té úrovně 1,27887 vidíme, že ta úroveň tady byla poměrně silná a já jsem to tady zobchodoval špatně, protože tyhle ty situace se obchodujou, že tady máme krásný prostě break, úplně prostě ukázkový návrat na pullback, a tady to chtělo vstoupit prostě do longu a držet ho. Jo, takže je potřeba potom se podívat na ty denní grafy a uvědomit si, že prostě ta technická analýza u toho funguje poměrně velice slušně, a tady je na tom na Libře je vidět, že opravdu to funguje. V současné chvíli, kdyby tady člověk nastoupil, stop loss tady mohl být někde tady kolem 100 pipů, prostě by tady byl stop loss, tak v současné chvíli tam je 200 a ta cesta nahoru je otevřená. Máme tady před sebou možná tuhle tu úroveň 1,31,111 plus minus.
a jinak prostě nic, jinak až pak hodnota 1,34 925. Americký dolar, japonský jen, tak tady je situace stejná jako na euru. Vidíme, že tady jsme se od té trendovky pěkně odrazili dolů, takže trh může prostě pokračovat až k té hodnotě 105 575. Možná pokud by se tady nakreslil ještě kanál, to znamená, pokud bych teda tady nakreslil něco takového a tady bych vzal třeba knot této svíčky, který nám koresponduje s knotama tady, tak by se trh mohl dostat, skoro by to možná vycházelo až sem, ale každopádně si myslím teda, že ten japonský jen teďka půjde dolů. Australský dolar, tak tady pokračujeme furt dolů po těch výkyvech, ten vstup tady byl ideální, ten výstup nic moc. Mohl jsem to nechat, zajištěný jsem to měl a pokračujeme zpátky dolů. Tady se nám trh zastavil na té úrovni 0,73 863, odrazil se, ale počítám, že půjdeme pořád dolů až k té hodnotě 0,71 479. Kanadský dolar s americkým dolarem, tak tady by to stálo za buy limit na té úrovni 1,35 967, máme tady break a momentálně návrat na pullback a pokud to tak dopadne, tak tady odsud bych viděl odraz zpátky až na tu hodnotu 1,40 294. Stop loss v tomto případě nástupu na té úrovni bych viděl pod tímhletím knotem, to znamená nějakých 80 pipů, protože tenhle knot nám asi koresponduje s tímhletím vrcholem, takže tady by bylo logický dát ten stop loss až pod. Švýcarský frank, tak tady vidíme krásně, jak se nám trh odrazil od té trendovky. Ten, kdo tam byl v shortu a vydržel to, tak je to super. Tady jsme se dostali na úroveň a teďka vlastně záleží, co se tady stane. Teďka vlastně jsme přesně na úrovni s tou cenou. Tady já jsem nastupoval a tady by to vypadalo na odraz nahoru, to znamená, že vzhledem k negativní korelaci s eurem, kdyby se nám to euro odrazilo od té trendové čáry dolů, tak švýcarský frank půjde nahoru. Eurofrank, tady jsem tu pozici měl, zavřel jsem ji na break-evenu. Uvidíme, co se tady stane. Tato úroveň se zdá, že je poměrně silná. Vyplnění toho gapu očekávám, takže bych to viděl stejně. A zase záleží to na tom, co se stane na euru. Pokud se to euro odrazí dolů od té trendové čáry, půjdeme i na eurofranku, půjdeme taky dolů. Eurojen, to samý. Zase jsme na všech. Když tak se na to člověk podívá, tak vidí, že všechny páry s eurem se dostaly někam na úrovně. Jo, teďka se čeká, co se stane. Já si teda osobně myslím, že pokud vyhraje ve Francii Macron, tak už ten pohyb v trhu započítaný je, protože ty pohyby vlastně tady, co vidíme na všech těch párech s eurem, tak vznikly potom, když dostal Macron více preferencí nebo více hlasů než Le Penová. A myslím si teda, že pokud vyhraje Macron, tak už to s trhama moc nezamává. Pokud vyhraje Marine Le Pen, tak pak se všude naplní tyhle ty věci, které tady jsou. To znamená, že trhy se dostaly na úrovně, od kterých by se měly odrazit dolů a pak to teda na všech těch párech vyjde. To znamená tady to samé. Tady já jsem tady se limit měl, zrušil jsem ho, protože prostě nevím, nechám to radši být. Euro, australský dolar, to samý. Taky jsme se dostali na úroveň na pěknou, odrazili jsme se dolů, protože ta úroveň je poměrně hodně silná, když se člověk podívá
Takže tady opravdu ten trh na to zareagoval, zastavil se, odrazil se dolů, vidíme, co se stane dál. Může tady samozřejmě následovat to, co je tady, to znamená, trh se dostane do korekce, odrazí se zpátky nahoru. To znamená, můžeme se dostat sem. Já bych teda tady na té úrovni nevstupoval, ani tady na té, protože z jednoho prostého důvodu to momentum tady je obrovský. Prostě, když se podíváme na tyhle ty svíčky, tak ty mají 200 pipů. A pokud vlastně vidíme jednu, druhou a teďka vlastně tady začala třetí, tak ani po téhle svíčce bych nevstoupil tady, po téhle bych nevstoupil tady, ani po téhle bych tady nevstoupil taky. Musí se tady prostě ten trh nějak zastavit, měl by tady konsolidovat, nebo něco by se tady prostě mělo stát, ale a to je důležité si zapamatovat, pokud čekáme na úroveň, i když třeba tady to vyšlo, jo, tadyhle u té svíčky to vyšlo, ale je to prostě riziko. To momentum tady je obrovský a vstupovat do protitrendu při momentum, který je takovýhle, je ohromně rizikový. Takže já bych tady určitě nevstoupil taky. Jo, ale určitě bych teda čekal, co se stane, že jo, můžeme tady chvilku oscilovat a pak teda buď se dostaneme vejš, pokud budeme oscilovat nad tou čárou, nebo tak, a pokud zase záleží na tom, jak se vyvinou všechny ty páry s tím eurem. Libra s frankem. Tak, na Libře s frankem jsme se vrátili zpátky na úroveň, ta Libra s frankem vůbec neví kam, tady jsme měli break, návrat, zpátky dolů na úroveň 1,27 348 a teďka jsme zase zpátky na té úrovni 1,28 229, to znamená, tohle je skoro 100 pipů. Počkat, je třeba prostě počkat. Tady máme tyhle ty vrcholy těch svíček, nám korespondují s tímhletím novým vrcholem, který se tady událo. Takže z pohledu denního grafu určitě dát pozor na tu úroveň na 28,878. Pokud se dostaneme nad a uzavřeme tam, můžeme pokračovat nahoru. Australský dolar, kanadský dolar. Tady bych asi nedělal nic, protože tahle úroveň jsme se u ní zastavili jenom při cestě nahoru. Tady jsem měl sell limit na tom týdenním grafu, takže ten bych asi tam potom vrátil. A jinak bych tady asi nedělal nic. Australský dolar, novozélandský dolar, tady zase vidíme. Jo, tak tady už ten nástup do toho sell limitu, i když já jsem čekal až na tu úroveň 1,09 716, ale pokud by někdo obchodoval ty úrovně všechny, tak podívám se tady teda, jestli zrovna tady ještě, ano, přesně tak. Tak tady ten vstup do toho shortu byl ideální. Na pinbaru, na úrovni a momentum obrovský. Jo, zase tady jsme se jenom chvilku zastavili, ale i kdyby člověk prostě vystoupil tady, kdyby teda člověk nastoupil tady, to znamená až pod úrovní, po pinbaru, úroveň 1,91, kulatý číslo, super prostě, tady to fakt jako vyšlo. Takže vstup po pinbaru s take profitem na úrovni je prostě 100 pipů. Jo. To znamená po 100 pipech pozici zajistit, možná nechat uzavřít, jak kdo má, nebo uzavřít jenom část prostě a počkat si až na tu úroveň 1,06 365. Takže ono je potřeba i sledovat potom ty svíčky, ty formace svíčkový na těch denních grafech fungují poměrně spolehlivě, takže tady vidíme, že po pinbaru na úrovni ideální vstup do shortu. Libra, australský dolar, tady pokračujeme nahoru, to znamená v těch zubech, jo, a pokaždý tady u toho vidíme, když se podíváme na úrovně, které jsou tady zakreslené, jak prostě ten trh je respektuje. Break,
návrat na pullback, odraz nahoru, break, návrat na pullback, odraz nahoru. Ideální prostě. Takže tady si počkám na úroveň 1,77, 710, tam dám se limit. Pokud trh bude v uptrendu, když se podívám na denním grafu, tak je to docela dobře možný, že už se tady ten trh otočil, tady se zastavil, vrátil se nahoru, pak se vrátil ještě jednou dolů, udělal nám nový maxima, už jsme se dostali na tuhletu úroveň, takže je docela dobře možný, že na té úrovni 1,77, 710 nastane pouze něco takového. Jo, to znamená, že se dotkneme, vrátíme se do korekce a tady by ta korekce mohla být klidně trošku větší, protože tady žádná úroveň není. Možná tady bych tu úroveň viděl, to znamená hodnota 1,73 814, takže ta korekce by mohla být klidně 400 pipů. Tak, Libra novozélandský dolar, tady pokračujeme nahoru, máme tady před sebou úroveň 1,900, to znamená kulaté číslo, úroveň, ideální stav pro vstup do shortu. Takže je třeba si počkat, uvidíme, co se stane dál. Tak, euro novozélandský dolar, tady jdeme nahoru, tady byl break té úrovně, kterou jsem si tady zakreslil jenom jako takovou tu lokální. Trh prorazil, vrátil se, jde opět nahoru, teď se vrací, ale dělá nám prostě nový maxima, takže se může jednat pouze o korekci. Zase tady někdo to tak dělá, že ta korekce se dá i změřit, to znamená nastaví si takhle ten pohyb do korekce a pokud ho přenese sem na tu další svíčku, tak vidíme, že by se mohl trh dostat až skoro blízko k té úrovni zpátky, ale tady nám vidíme ty maxima, tady máme jedno maximum a to s tím celkem koresponduje, klidně by se ten trh mohl dostat až sem a odrazit se potom zpátky na tu hodnotu 1,61 0,59. Je to skoro kulatý číslo, takže taky by to dávalo smysl. Jo, takže takhle a takhle. Možná to tak nebude, ale nabízí se to. Novozélandský dolar, japonský jen, tady jsem pozici měl, uzavřel jsem ji v menší ztrátě, protože jsem to nechtěl držet přes víkend s ohledem na to, co se děje a viděl bych to ale tady pořád na ten odraz dolů k té hodnotě 75 909. Novozélandský dolar, americký dolar, tady jsem taky měl pozici, kterou jsem uzavřel. Tady jsem měl long a odraz nahoru, návrat a teďka jdeme znova nahoru. Prostě ta hranice 0,68 705 je poměrně silná. Vidíme, že už jsme se pod ní nedostali, nebo naposledy jsme ji, nebo po dlouhé době jsme ji atakovali někdy v roce 2016 na konci, ale nad ní jsme se dostali přesně tady a to byl rok a něco, takže prostě rok a něco jsme nad úrovní 0,68 705 plus minus, takže tady by potom, když pak člověk vidí tyhle situace, které tady jsou, tak pak si tady může klidně nakreslit takovýhle jakoby rezistenční pásmo. Jo, úplně bez problémů, protože ta cena se sem pod to rezistenční pásmo nedostala už více jak rok. Jo, a to je pak důležitý k tomu, aby člověk dokázal odhadnout, co se stane dál. Poslední máme Libru s jenem, takže tady jsme překonali tu úroveň, kterou jsem tady nakreslil před týdnem a pokračujeme pořád dál.
No, tady to vypadá hodně zajímavě, protože před sebou nemáme celkem nic a ten prostor je tady poměrně dost prázdnej. Takže já bych tady možná po víkendu ten long zkusil, protože tady to fakt je jako je veliký. No. Tady jedině by se trh mohl zastavit, ale i tak je to prostě 500 pipů. Jo. Možná teda ještě pohlídat úroveň tohoto vrcholu. A to je nějakých 220 pipů, tak jestli prorazíme ten vrchol, musíme dát pozor, aby tady nenastala formace dvojitý vrchol. Pokud nenastane a prorazíme nahoru, tak pak už je tady ohromná díra, která by teda mohla skýtat nějaký slušný zisk. Tady pokud se nakreslí trendovka, nějak třeba takhle, ta by mohla taky být jako platná. Jo, ale u tojí Libry s jenem jsou prostě tyhle ty trendovky, ano, jako je tady, super, jo, ale podívejte se, to je prostě 700 pipů. To jako člověk nemůže tady vstoupit a stop pozdát sem, jo, to prostě takhle to nefunguje. Takže jedině teda vstoupit tady teďka, co jsme, a stop loss dát někam tady. Ono i tak to bude dost. I tak to bude nějakých 100 pipů, bych si tak tipnul, 200, no, takže 150, 200 pipů, no, s tím, že tady máme před sebou hodně velký místo. Takže to by bylo asi tak všechno, tenhle týden, co bych vám k tomu řekl. V pondělí uvidíme, co se stane, takže vám přeji hodně štěstí, ať se daří a příští týden se těším. Nashledanou.